Magnesia Litera, nominace. Matěj Hořava, Mezi přistání. 29 krátkých povídek vzniklo v gruzínském Tbilisi, kde autor dlouhodobě žije. Zachycují atmosféru panelákového sídliště, rázovité portréty místních i historky z divokého východu. Z textů přitom čím dál zřetelněji vystupuje postava autora, melancholického nomáda, který v exotické cizině hledá i sám sebe. Zda kniha vyhraje, sledujte 8. června na Artu.